Když se podíváte na slavnou královskou komnatu, její stěny i strop jsou vyrobeny z obrovských žulových bloků. Ty bloky na královské komoře váží každý 70 tun. Nevím, jak to dokázali. Přemýšleli jste někdy, zda pyramidy, které vidíme v poušti, nejsou jen špičkou něčeho mnohem většího a podivnějšího? Myslím, že se díváme na ztracenou technologii. A byla to tato starověká apokalypsa před 12800 lety, která ji vymazala z lidských paměťových bank. Vytvořila silnou vysokoenergetickou zónu. Představte si faraona, který byl tak odhodlaný, že táhl zářící zelený kámen přes nebezpečné pouště. Možná také postavil tajné tunely pod Sfingou. Zůstaňte s námi a odhalíme, proč Khafrův příběh stále znepokojuje odborníky. Určitě budete chtít slyšet každý detail. Kámen, který by neměl existovat. Francis August Marriott byl archeolog, který pracoval v zimě roku 1860. Kopal v ruinách chrámu v údolí Khafra v Gíze, které zavál větrem. Po mnoho let byla budova částečně pohřbena Nilem a pohybujícím se pouštním pískem. Zdi tiše zněly pod vrstvami prachu. V jedné z bočních místností, která byla vyklízena, Marriottův tým narazil pod udusanou podlahou na něco hladkého. Jak dělníci pomalu odklízeli sutiny, pomalu se objevil jediný kus kamenné sochy. Byla to celá postava faraona Khafry, sedícího s rukama opřenýma o kolena, a boha Hora se sokolí hlavou, který mu chránil zadní část koruny. Byla skryta po tisíce let, jako by nad ní bděla samotná poušť. Marriott byl šokován, že jak socha, tak kámen, z něhož byla vyrobena, tam stále jsou. Pyramidový komplex v Khafře byl převážně vyroben z gízského vápence z této oblasti. Během Staré říše byly královské sochy obvykle vyřezávány ze žuly nebo alabastru, které pocházely z blízkých lomů. Ani tato nebyla. Na slunci se socha jevila s tmavě zeleným černým leskem, který byl rozbíjen bílými záblesky, jež vypadaly jako zamrzlé blesky. Dnes ji muzeum nazývá ortocitovou nice, což je metamorfovaná hornina, která je tak tvrdá, že ji i moderní ocelové nástroje obtížně řežou. Umělci s měděnými hroty z dávných dob by v ní nikdy neměli být schopni vytvořit takové rovné linie. Další neznámou věcí bylo, odkud kámen pochází. Geologové později zjistili, že tento typ ortocitové nice pochází z místa zvaného Gel El-Aser v Nubijské poušti, které je velmi daleko na jih a přes 600 metrů pozemní cestou od Gízy. Toto je jedno z nejsušších a nejnebezpečnějších míst na Zemi. Tým lomového týmu by musel nařezat a naložit 4tunový blok, táhnout ho po rozpáleném písku pod ostrým sluncem, najít způsob, jak ho dostat do sezónního říčního koryta a pak ho přemístit stovky mil po řece do přístavu pyramidy. Stavební firma v 21. Století s nákladními automobily, jeřáby a satelitní navigací by s tím měla problém. Ale dělalo se to pomocí saní, lan a kvalifikované práce tisíců lidí. Před více než 400–500 lety. Khafra si tento vzácný kámen nevybrala jen pro parádu. Egypťané si mysleli, že zelená barva znamená obnovu a nekonečný život. Byla to známka nilské záplavy a posmrtného života. Socha vyrobená z nejzelenější a nejtvrdší horniny kontinentu byla zároveň náboženským i politickým prohlášením. Ukazovala, že moc krále sahala až na konec známého světa a jeho podoba přetrvá věčně. Bližší pohled na sochu ji činí ještě zajímavější. Její obličej je vyřezávaný s matematickou symetrií, oči jsou dokonale zarovnané a čelist je ostrá. Sokolí peří má tenké drážky. I při velmi blízkém pohledu má povrch hladký, lesklý povrch, o kterém moderní kamenosochaři vědí, že pochází z hodin broušení pod vysokým tlakem s materiály, které jsou mnohem jemnější než běžný písek. Použití měděných nástrojů z pravé doby nevždy vede k stejně čistému výsledku, což naznačuje, že Khafrovy dílny používaly metody nebo materiály, které jsou dnes historií ztraceny. Archeologové vnímají sochu jako víc než jen umělecké dílo. Vidí to jako důkaz celostátního systému, který fungoval se strážemi, které vyhledávali lom, horníky, kteří řezali bloky. Průvodci pouští plánovali bezpečné trasy,
říčními flotilami plánovanými plavbami kolem nilských záplav, správci, kteří zajišťovali dostatek jídla a vody, a inspektory, kteří zajišťovali dobrou kvalitu. Ukazuje to, že království plánovalo a přemýšlelo na průmyslové úrovni dlouho předtím, než se začalo používat slovo průmysl. A pokud by jediná socha mohla vyžadovat tolik energie a přesnosti, co by nám budova, která ji uchovává, řekla o celé vládě Kafry? Kafrova kamenná továrna, skrytá na očích. Údolní chrám se nachází na úpatí Kafrova pyramidového komplexu. Nyní vypadá klidně, ale kameny uvnitř vyprávějí příběh o obrovských ambicích. Každá zeď je postavena z obrovských bloků vápence a žuly, z nichž některé váží více než 100 tun. Bloky jsou ořezány tak přesně, že jejich hrany do sebe zapadají bez lepidla. Lidé ji postavili před 400 lety a i když došlo k povodním, zemětřesením a pohybujícímu se písku, spoje jsou stále téměř neviditelné. To ukazuje, že každý blok pečlivě tvarovali a osazovali, přestože většina lidí v té době stále používala hliněné cihly. Další lahůdka se nachází na podlaze. Je zde asi 23 hlubokých obdélníkových otvorů, vytesaných přímo do vápencové země. Jsou rozmístěny tak, že to vypadá, jako by v nich kdysi stála hala plná královských soch. Archeologové se domnívají, že každý otvor držel sochu Kafry, sedící v řadě jako chodba stráží. Tento druh expozice ukazuje, že chrám byl víc než jen místem pro obřady. Byl to také místo, kde se předváděly masově vyráběné královské sochy, které vyžadovaly dobře koordinované dílny a přísná pravidla, aby se zajistilo, že každý kus bude stejný. Dodnes jsou všude patrné stopy těchto škol. Na jedné zdi jsou kusy figur, které byly zahájeny, ale nedokončeny. Na svém povrchu mají rovnoběžné oděrky a spirálové leštící linie. To jsou stopy kamenických dělníků z dávných dob, kteří uměli používat speciální brusiva a vodní ředidlo k vyhlazení a úpravě žuly. Existují důkazy o tom, že týmy sochařů pracovali společně na identických dílech, jako na výrobní lince stovky let předtím, než byly postaveny továrny. Nástroje, které zanechaly tyto stopy, byly vyrobeny tak, aby byly rychlé a konzistentní. Skutečnost, že všechny zachráněné figurky mají stejnou povrchovou úpravu, vypráví stejný příběh. Orlí křídla, oči a koruna mají stejnou úroveň lesku a úhel broušení. Aby se dosáhlo takové úrovně přesnosti v desítkách různých dílen, musela být přísně dodržována pravidla kontroly kvality. Foreman musel zkontrolovat každý krok procesu, než mohla být socha přijata do chrámu. Nejednalo se o řemeslo vyráběné metodou pokus-omyl. Byla to organizovaná, opakovatelná produkce dohlížená z jednoho místa. Proč se tato úroveň dovedností objevuje za Kafrovy vlády, dosahuje svého vrcholu v údolním chrámu a pak klesá téměř hned po jeho smrti? To historiky mate. Pozdější faraoni už nikdy nemohli dosáhnout stejné kombinace vysoce kvalitního sochařství, masové výroby a megalitické výstavby. Není pravda, že technologie se rozvíjí pomalu po staletí, jak si většina lidí myslí. Spíše to vypadá na náhlý vzestup efektivity v průmyslovém věku, ke kterému došlo uprostřed doby bronzové a pak zmizel, jako by plán byl ztracen. Kafrův Egypt dělal víc, než jen přemisťoval velké kameny, jak ukazuje údolní chrám. Také spravoval zásobovací trasy, školil specialisty a prosazoval jednotné standardy v měřítku, které se zdá být podivně moderní. Zdi jsou stále tam, jako skamenělá tovární podlaha z kamene. Jsou varováním, že celé soubory znalostí se mohou objevit z ničeho nic a zmizet bez zanechání jakýchkoliv instrukcí. Ale nejšokujícím důkazem tohoto dávno zaniklého systému není samotný chrám, ale núbijská poušť, kde byl nalezen zelený černý kámen a kde je možné vidět Kafrovu skutečnou moc. Tajemství pouštního lomu. Vědci museli sledovat cestu kamene, aby zjistili, jak Kafrovi stavitelé vytesali zářící zelenou sochu v údolním chrámu daleko na jih od Gízy. Tato cesta končila u Gable Elezeru, skalnatého páteře uprostřed nubijské pouště. Místo nevypadá, že by zde mohl být život. Slunce během dne ohřívá písek na 49 dekce a v noci se velmi ochladí. Obloha se skládá z nekonečných dun a ostrých černých skal.
Bez povšimnutí mohou oblohu zakrýt písečné bouře a v zemi žijí štíři a zmije rohaté, což i kempování činí nebezpečným. Přesto lze v této nebezpečné zemi nalézt stopy staré pracovní síly. V písku jsou bloky napůl tvarovaného ortocitového nice, které jsou napůl zahrabané. Konce těchto bloků jsou i po tisících let stále ostré. Některé jsou vytesány s velmi rovnými liniemi, jako by již byly vytvořeny tak, aby šly někam stovky mil daleko. Archeologové našli poblíž dlouhé kamenné rampy s hlubokými přesně rovnoběžnými drážkami vyřezanými do nich. Egyptské hrobkové malby zobrazují ploché sáňkové dráhy, ale tohle nejsou ty. Drážky jsou dlouhé, úzké a rovné se stálým sklonem, jako by byly vyrobeny pro nějaký druh valivého nebo posuvného zařízení. Nerozumíme tomu. Skutečnost, že kusy keramiky jsou označeny kafrovým královským kartušem, ukazuje, že se nejednalo o pozdější invazi. Kamenem obložené skladovací jámy sloužily k uchovávání sušeného obilí, soleného masa a hliněných nádob na vodu. Tyto jámy jsou tam dodnes. Toto uspořádání ukazuje plánovanou zásobovací síť, která udržovala mnoho dělníků žijících na místě bez přírodního pramene. Archeologové dokonce našli studny obložené kameny, které byly vytesány do přesné hloubky, aby se dostaly do sezónní podzemní vody, aniž by se zřítily. To ukazuje, že lidé v době bronzové věděli o proudění vody hodně, ale jen málo kdo z nich v tom byl dobrý. Další náznaky naznačovaly, že lom nebyl jen krátkou trasou, ale průmyslovým táborem, který trval dlouhou dobu. Týmy zde žili celé měsíce, jak dokazují ruiny nízkých kamenných domů. Poblíž tábora byly nalezeny hrobové předměty a amulety, což dokazuje, že kněží byli přiváděni z Nilu, aby vykonávali plná pohřební obřady pro dělníky, kteří zemřeli při práci. Uprostřed ničeho se nacházela kolonie, která fungovala s pomocí zásobovacích karavan, říčních lodí a správců, kteří se v poušti vyznali. Dokonce i nástroje byly nové a odlišné. Archeologové našli měděné dláta a čepele se silnějšími hřbety a zakřivenými hranami, které byly vyrobeny k prořezávání tvrdých skleněných nožů. Měděné dláta v muzeích obvykle mají tyto tvary. Ale tato vypadají, jako by byla vyrobena na míru pro tento lom. To naznačuje, že zpracování kovů ušlo dlouhou cestu, aby uspokojilo kafrovu potřebu vzácných kamenů. Tyto drážkované rampy jsou stále nejzáhadnějším důkazem. Vedou kilometry pouští, stoupají a klesají po hladkých, dobře plánovaných svazích a dokonce mají vybudované odvodňovací kanály, které odvádějí dešťovou vodu během období dešťů. Přesnost, s jakou byly postaveny, mi připomíná měřicí nástroje a vysoké standardy kvality. Historici se zamýšlejí nad tím, zda kafrovi inženýři nepoužívali k přesunu věcí úplně jiný způsob. Takový, který by byl tak efektivní, že místo stovek tahačů, které obvykle táhnou sáně, zůstaly ponechány pouze vyříznuté cesty. Celkově vzato, lom ukazuje, že Kofrův plán nebyl jen demonstrací síly. Byla to kombinace environmentálních znalostí, modulárních nástupišť, vodní logistiky, specializovaných nástrojů a možná i technologií, které s jeho vládou zmizely. Mění to obraz otroků tahajících kameny po nekonečném písku na něco spíše jako dobře organizovanou polní operaci poháněnou vědou, o které jsme si ani nemysleli, že existuje. Faraon, který načasoval povodně. V některých částech Sahary byla voda dlouho předtím, než se proměnila v drsnou poušť, kterou známe dnes. V Kafrově době krátká období dešťů vytvářela mělká jezera a dočasné říční kořeny zvané vádí. Ty ožívaly pouze tehdy, když se každý rok rozvodnil Nil. Povodí vádí Tuška bylo jedním z nich, které se naplnilo jen na několik týdnů, když se povodně přesunuly na sever a do pouštních údolí. Kafrští manažeři o těchto krátkých příležitostech věděli a plánovali svou logistiku s ohledem na ně. Bloky vytěžené z nubijských výchozů musely být před použitím nařezány a skladovány měsíce. Museli čekat na správné roční období, kdy hladina vody stoupne natolik, aby mohla plavit těžké zboží. Plán počítal s načasováním prací v dole daleko od Nilu, který byl stovky mil daleko. Aby toho dosáhli, museli odhadnout, kdy dojde k povodním, zjistit, jak hluboko se dostanou do pouštních vádí a umístit čluny,
rampy a pracovní skupiny tak, aby každá etapa do sebe dokonale zapadala. Archeologické důkazy o studnách s kamennými zdmi nalezené podél karavanních stezek ukazují, jak dobře plánovali využití prostředí. Bylo plánováno, že každá studna bude vykopána do hloubky, která by dosáhla tenké vrstvy podzemní vody pod pískem. Hloubka musela být tak akorát pro spolehlivost, ale ne tak hluboká, aby se stěny šachty zřítily. Studny, uspořádané v řetězci, byly instalovány v pravidelných intervalech, aby zachránili životy týmů přepravujících vodu a zvířat převážejících zásoby mezi lomem a řekou. Způsob, jakým byly postaveny, ukazuje, že měli mnohem lepší znalosti hydrologie a stability půdy, než je známá 4. dynastie. Celá věc probíhala jako sezónní štafeta. Lomy tvarovaly pěkné bloky a transportní týmy je sunuli po drážkovaných rampách k člunům čekajícím na dočasných jezerech v poušti. Čluny byly poté naváděny do rozvodněného proudu Nilu na dlouhou cestu na sever do Gízy. Podél řeky byly bloky vykládány ve speciálně vybudovaných přístavech a rychle dopravovány na nádvoří chrámů v údolí. V každé fázi musely být práce, zásoby potravin, zvířata a nástroje pečlivě koordinovány na základě kalendářů, které ukazovaly, kdy řeka stoupá a klesá. Studie klimatu ukazují, že tento dobrý vzorec pouštních jezer a zpětně tekoucích vádí zmizel během 100 let vlády Kafry. Pozdější království se musela vypořádat s drsnější a sušší krajinou, která neměla přirozené vodní toky používané jako tajné cesty pro přepravu kamenu. Od té doby, co k těmto každoročním povodním nedocházelo, žádný jiný faraon po Kafře netěžil v takovém rozsahu v tak vzdálených oblastech. Pokud Kofer dokázal propojit řeky, studny v poušti a lomové rampy do jediného dodavatelského řetězce, jaká další plánovací tajemství a tajné tunely by se mohly skrývat blíže domovu? Možná jsou skryta pod tichým stínem Sfingy, zakázaným plánem. Jako tichý strážce velká Sfinga v Gíze vždy bděla nad kopcem. Byla vytesána z jediného vápencového hřebene, který se dříve setkával s Kafrovou pyramidou. Mnoho odborníků tvrdí, že tvář monumentu se velmi podobá Kafrově. Díky tomu je to obrovský portrét faraona střežícího svou vlastní hrobku. Co však mnoho odborníků znepokojuje, není Sfingina sešlá tvář, ale to, co by se mohlo skrývat pod jejími tlapami. Šeptání sahá téměř 200 let do minulosti. Britský důstojník plukovník Howard Weiss objevil v roce 1837 při kopání na náhorní plošině stopy zamčených dveří ukrytých v hrudi Sfingy. Zprávy z té doby uvádějí, že tam byla úzká chodba, která vedla dolů, ale byla rychle znovu utěsněna a šílely se zvěsti, že později byly ukryty oficiální dokumenty. Příběh vedl lidi k domněnce, že Sfinga nebyla skutečnou památkou, ale stále není jasné, zda byly tyto historky mylné, přehnané nebo zveřejněné záměrně. Tato zvědavost vzrostla s pomocí moderních technologií. K nalezení podivných dutin a vzorů ozvěny pod sochou a v oblastech plošiny kolem ní byl použit georadar a mapování akustické ozvěny. Skeny zatím ukazují pouze prázdné prostory tam, kde by měla být pevná skalní podloží. Zatím nemohou ukázat zdi ani chodby. Někteří odborníci se domnívají, že tyto zvláštní útvary jsou tunely a komory, které spojují Sfingu s Kafrovou pyramidou a údolním chrámem. To naznačuje, že celý komplex byl postaven jako jeden propojený systém pro obřady a dopravu. Většina egyptologů s tím nesouhlasí a tvrdí, že naměřené hodnoty by mohly být způsobeny přírodními trhlinami nebo starými lomovými zářezy, které byly zakryté pohybujícím se pískem. Přestože žádný výzkum neprokázal existenci umělých tunelů, spor pokračuje, protože je těžké ignorovat radarová data. Nejvíce odborníky děsí, co se stane, pokud jsou tunely skutečné. Aby se pod sypkým písčitým podložím Gízy dali bezpečně vybudovat tunely, museli by lidé vědět mnohem více než v době bronzové otlaku půdy, prosakování vody a stužujících konstrukcích. Pyramidy, Sfinga a chrámy by nebyly stavěny odděleně po mnoho let. Místo toho by byly viditelnými částmi většího plánu, aby oblast fungovala jako jedna sjednocená díra.
Napětí vzrostlo s radiografickým projektem SCEP Muan z roku 2025, který hledá tajné díry v Khafrově pyramidě. Na rozdíl od radaru dokáže muanské snímkování ukázat tvary děr uvnitř obrovských kamenných budov. To dává lidem naději, že jakékoliv spojovací chodby nebo komory bude možné konečně zmapovat, aniž by bylo nutné je vykopat. I když to není pravda. Tato myšlenka nutí egyptology vnímat Khafru nejen jako stavitele pyramid, ale také jako návrháře celého polopodzemního rituálního plánu. To mění způsob, jakým jsou chápány nejslavnější budovy v Gíze. Historie stále skrývá další tajemství pod pískem Gízy. Pokud se vám tato cesta líbila, dejte like, sdílejte a přihlaste se k odběru a nenechte si ujít další video, které se právě objevuje na vaší obrazovce.